byste tvrdili, jo. Kdybych to nezažil na vlastní kůži, ty vole, tak tomu neuvěřím, tady tomu. No tak, já bych to schazoval, ne, ty vršky. Hej, vršky dolů. Dolů. A nemyslím, abyste víc kroli těmi zadkama, ale abyste říkali si vršky dolů. Ano, hej, to není možný, tak se aspoň vytáhnete.